Řádek 50 bychom vyplňovali o rozdíl, pokud bychom měli v účetnictví účetní odpisy vyšší než daňové. A naopak, pokud by byly účetní odpisy nižší než daňové, zapsali bychom daný rozdíl do řádku 150. Jelikož naše společnost čas od času prodá byt, musíme dávat pozor, kdy byla zaplacena daň z nabytí nemovitých věcí. Dříve se tato daň jmenovala daň z převodu nemovitosti. Jeden byt se totiž prodal předminulý rok, avšak daň z nabytí nemovitých věcí byla zaplacena až v lednu roku, za který teď podáváme daňové přiznání. A jelikož daň z nabytí nemovitých věcí je specifická v tom, že se stává daňově uznatelným nákladem až dnem zaplacení, měli jsme částku za daň z nabytí v hodnotě 288 000 korun v minulém přiznání na řádku číslo 40 a samozřejmě rozepsanou v řádku číslo 1a druhého oddílu. Avšak nyní v roce, za které teď podáváme daňové přiznání, se již tato částka stává daňově uznatelný náklad. Zapíšeme hodnotu do řádku 111. Takže do řádku 111 zapíšeme 288 000 korun a doplníme text, že daň z nabytí nemovitých věcí, že se jedná vlastně o daň z nabytí nemovitých věcí předcházejícího období, zaplacena v tomto hospodářském období ve výši 288 000 korun.